Druhou diamantovou svatbu v krátkém čase přivítali na městském úřadě v Lovosicích. Své ano si tu po 60 letech společného života opět řekli manželé Dudovi. Jsem celá roztřesena, možná víc než na ty první. No, já mám nepředstavitelnou radost, nepředstavitelný štěstí prožívám, protože dožít se tady toho okamžiku, to bylo pro mě, pro nás oba něco výjimečného. Na diamantové svatebčany čekalo samozřejmě také mnoho darů. Na radnici například přijeli luxusní limuzínou. Pro manžele Dudovi je ovšem nejcennější dar jasný, láska těch nejbližších. Bohužel řádící chřipka nedovolila, aby se všichni slavnostního okamžiku zúčastnili. Hlavně tu lásku od těch našich dětí. Neštěstí je, že děti pravnoučátka jsou nemocná a strašně se těší, že půjdou babičce na svatbu. By byli hrozně rádi přišli.